Posloucháte Svobodné rádio, posloucháte Studio Asbest. Od mikrofonu vás i pro tentokrát zdraví Milan Zadělák a se mnou ve studiu je můj dnešní host, jak jinak. A tím dnešním hostem je člověk, který si nikdy neohýbá páteř, nikdy se před nikým neskloní a jeho životní krédo je boj za pravdu. Pavel Matěj, mým dnešním hostem. Ahoj, Pavle. No, já tě zdravím, Milane, děkuju, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a tady samozřejmě Asbestu. A fandím ti, drž se. A k těm zádům, no hele, páteř, záda mám kulatý, ale páteř mám rovnou a já bych byl přál, aby takto si zachoval svoji hrdost, čest každý jeden z nás občanů. A právě proto jsi hostem mého dnešního vysílání. Pojďme se ale společně podívat na témata, které bychom spolu případně mohli rozebrat trošku do detailů. Takže samozřejmě prvním tématem číslo jedna budou volby, které právě proběhly nebo před několika dny. Také se podíváme na tvá veřejná vystoupení, protože ty mne opravdu zaujaly. Vývoj války na Ukrajině, to bude dalším tématem a stav školství. Podíváme se na cenzuru, na svobodu slova, na nutnost změny mest a podobně. Tak Pavle, já mám pro tebe první téma a sice volby. Víme, jak volby dopadly, kdo dostal na frak, jak se vyvíjí vlastně ta situace v naší společnosti, tak jaký dojem máš ty z těchto voleb, kdy například Piráti dostali hodně na, jak se řekne slušně, zadek? Na zadek. Budeme, je to před 22. hodinou, musíme volit slova. Ano. I když nerád, jo, s panem Rakušanem taky nebo a zazní tam určitě jiné slova, ale k těm volbám. Já jsem rád, jak dopadly, ale že bych si od toho slivoval nějakou markantní změnu lidi, já prostě politickým stranám nevěřím. Jo, nezlobte se na mě, ale politické strany, to je to, co tady nás rozděluje, nejednota, dělení se toho celku na menší celky a já bych byl rád, aby, ano, vystupuju, můžete mě vytknout, když vystupuješ jednou u SPD, jednou, já nevím, u Svobodných, u Trikolory, ano, ale já nemluvím k těm, co stojí v tom čele, já mluvím k těm lidem, aby jim došlo, že to nejsou ovce, že jim jde úplně jedno, jestli je to SPD, Trikolora, z těch normálních, ale bohužel setkávám se i s tím, že ty normální jsou i v topce. Protože ono těm lidem, když jim řeknete, o co vám vlastně jde, ale každý chce žít ve svobodné právním státě, což tady není, soudy, aby soudili, policie, aby konala, ale tak, jak má, ne na pokyn a účelově. A vlastně se shodneme všema partajema, ale nemluvím o špičkových politicích, mluvím o těch, který jsou jejimi členy. Myslíš například regionální politiky a podobně? Tak, občany, jo, kteří se přidali na stranu TOP, na stranu STANu, tak mají stejný pohled na svět, jako máme my. Ty, kdo to špičkují, jsou právě ty politici. Každý si z toho udělal živnost a ono se líp kecá, než maká rukama. Volby vyhrálo ANO, tedy pan Babiš. Je to, Pavle, dobře nebo špatně? V tuhle situaci je to asi to lepší, co můžu v tady té situaci. Není to pro mě vítězství. Pro mě, je to to menší zlo, řekněme. Je to to menší zlo, přesně jak jsi to nazval. Pro mě by bylo vítězství, kdyby tady došlo do opravy ke změně systému, po kterým volám, já nevím, 15 let. Ale bohužel nikdo tomu nerozumí, snad nikdo tomu nechce dávat tu váhu. Přitom, když mluvím na těch besedách, že tady chybí přímé volby, odvolatelnost, odpovědnost politiků a byl bych strašná bestie, nebudu říkat svině, ale jo, teď já jsem svině. Když pan Foltín mě tak nazval, a nejenom mě, myslím, že všichni posluchači Svobodného rádia, vítám vás v kruhu sviní, já jsem na to hrdej, já jsem česká svině a jsem slovanská svině, ale nevím, co může říct pan Foltín a Petr Pavel a tady ty poskoci, tady toho systému, to jsou slouhové, to nejsou lidi charakteru,
To jsou doopravdy jenom figurky. Nemyslete si, že když je odstavíme ve volbách, že se něco změní. Tady je potřeba změnit celý systém. A já volám, tak jak jsem naznačil, přímé volby, odvolatelnost, odpovědnost a celostátní závazné referendum. Ten prováděcí zákon nám 34 let leží, ale není prováděcí zákon. Dokázal by si, Pavle, nějakým způsobem ten systém pojmenovat, protože asi nemluvíš ani o kapitalismu, ani o komunismu. Jak by se ten systém mohl jmenovat, nebo je ten systém něčemu podobný? No, mě spíš uráží, že mluví o komunismu, že tady byl. Tady nebyl komunismus. Ten se budoval, že to byl socialismus tak. A měl mířit ke komunismu, taková utopie geopolitická. A nezlob se na mě, ale já bohužel musím říct, že tenkrát za toho socialismu, podotýkám za socialismu, komunismus, i když nám vládli, to bylo to, čeho jsme chtěli dosáhnout. Ono se říká za komančů, že? Ano, bohužel za komančů, ale to je to, co jsme chtěli dosáhnout. No, oni to byli komunisti vlastně, takže to bylo správně za komunistů, za komančů, ale systém jako takový se nejmenoval komunismus. Tak a velký rozdíl byl, že poslanci byli refundováni, byli vlastně ze svýho volna, nebyli placení, jako jsou dnešní poslanci. Ano, měli nějaké výhody, že dostávali náhradní volno v zaměstnání a tohle, ale podívejte se, co dneska, teď my jsme se, bumerang, by se nevrátil přesnějš, než jsme se vrátili my. Dneska máme, promiňte mi ten výraz, ale největšího vlastizrádce na hradě, největšího bolševika na hradě a lidi si ho zvolili. Já tomu nerozumím. Já doopravdy volám po zdravým selským rozumu, po svobodě, po míru. A nezlobte se na mě, ten tady v žádném případě není. A ty se mě ptal, jak bych to nazval. Já nevím, já bych se asi vrátil k tomu socialismu. Někdo to zprofanuje, že to je návrat do totality. Ne, ne, ne. Mě mrzí to, co jsem si sliboval a mluvil jsem s tím i s panem Komárkem, s Valtrem Komárkem, aby s panem Petrem Piďhou a dopravy s panem Petrem, s Petránkem, pardon, úžasný novinář, s úžasným rozhledem, s panem Kavanem, Vladimírem, komunista to byl, europoslanec, Vladimír, Miroslav Zransdorf, pardon, ne Vladimír, ale jo, to byla pochodující encyklopédie. A byli to lidi, kteří se tady tomu nezneužili. Teď, kdo znal pana Ransdorfa, teď celý europoslanecký plat vlastně věnoval komunistické straně. Jo, to už, nezlobte se na mě, ale já nevidím dneska jakýkoliv europoslanec, pan Zdechovský a podobný šváby, Jourova, že by svůj plat dali tekom postiženým třeba Moravě po záplavách. A to je ten rozdíl mezi tím, tou sviní, promiňte mi to, ale tekom v tým obráceným gardu, kdo zneužívá svého postavení ve svůj vlastní prospěch a národ je mu ukradený. Já bych byl rád, kdyby se to vrátilo k té lidskosti. Tedy k tomu socialismu. Já sám za sebe úplně si nejsem jistý, jestli bych chtěl úplně návrat k tomu socialismu, který tady byl v takové podobě, jaký tady byl. Já jsem třeba proto, aby se to udělalo tak trochu, jako to udělali v Číně. Já když jsem byl v Číně, tak jsem pochopil, tedy konkrétně v provincii Chengdu, provincii Sichuan, městě Chengdu, a tam jsem pochopil jednu věc, že oni našroubovali vlastně kapitalismus na socialismus. Jinými slovy, oni si vzali to nejlepší z obou systémů a z toho postavili úplně nový systém. Protože co si budeme povídat, ono za toho socialismu, za minulého režimu, to taky nebylo tady všechno úplně nejlepší. Tedy vzít si z obou systémů něco, tedy to nejlepší, a to je podle mě ta cesta, kterou bychom si měli ubírat. No, já tě v něčem budu i oponovat, protože jelikož od nějakého, když jsem se vrátil z vojny 78,
myslím, že 78. Tak jsem vrátil jsem se do ČKD, dodavatelský závod, a jako revizní technik jsem stavěl, revidoval jsem vzduchotechniku, šroubové kompresory, kompresory pístové, vývěvy a po celém Československu, tenkrát ještě Československu. A od východního Slovenska, Turňa nad Bodovou, Jelšava, Košice, Prešov, a já nevím, z našich fabrik jsem nevychal Adast, Zbrojovku, Zetor, Plzeňská Škodovka, Prazdroj, který jsem pak spravoval, když jsem se oženil, Karlovarský porcelán, no, textila nahoře v Liberci, Tosta až, ETA, ty fabriky, víte, byly tady samozřejmě, některé byly prodělečné, ale to je právě výhoda toho, že někdo vydělal. Málo kdo ví, že i Karel Gott, jeden z největších po Škodovce, výdělečný na devizový přísun do republiky. Počkej, myslíš, že Karel Gott měl stejný příjem jako Škodovka? No, díky těm LPčkům ze západního Německa, jo. Tenkrát, jo, to byly obrovský balíky, který sem chodili jako devizovej vlastně fond, ale ten se rozděloval, přerozděloval, i když Karel Gott si žil, dá se říct, nad poměry, tak mu to bylo zachováno, ale on něco dosáhl vlastní pílí, ne tak, jako jsou dneska parazitující, nic nevědoucí osoby na funkcích, které bych vykopal prvním nástupem mý funkce, protože ty lidi na místech, můžete mi teď říkat, že ne, že za komunismu to nebylo. Bylo. V těch fabrikách byli fundovaní lidé a doopravdy těm svým odbornostem doopravdy věřili, znali problematiku, a já tohle dneska postrádám. Dneska je každý manažér, já nevím, ředitel ani neví, kde mu ta fabrika stojí, hlavně, že mu chodí dividendy. Pan Beneš si vyplatí 30 milionů zisku z ČEZu, mě by hamba fackovala. To jsou neskutečné peníze, a to už nemluvím o tom, kolik nám utíká, okolo 300 až 400, někdo říká až 600 miliard ročně do daňových rájů. Tohle, nezlobte se na mě, ale tady ty peníze byly všechny podchycené, byly tady hranice, ano, byly tady hranice, ale nezlobte se, já už jsem se i s Jirkou Dinsbírem, se starým teda samozřejmě, tenkrát utkal s tím, říkám, Jirko, proč chcete ty hranice bourat? Ty jezdíš do Rakouska nebo do Německa přes les nebo přes louku, já vždycky po dálnici nebo po silnici. Já, nezlobte se na mě, jenomže pan Havel, že ho zrušil základní vojenskou službu, a bylo to jedno s druhým. Kde by si chtěl sebrat 60 tisíc pohraničníků? Ano, ano. Byla základní vojenská služba zrušená, najednou by ty hranice, i kdyby tady byly, tak by je neměl kdo hlídat. Ale tady se dehonestoval a rozebral se takhle po kouskách celý stát. Vemte si, pan Klaus, ať tekon mluví krásně, ale byl jeden z těch, který rozpustil důchodový fond. My jsme nebyli zadlužení, nám dlužili ostatní státy. Byli jsme soběstační. Dneska máme 3 biliony dluhu. Nezlobte se na mě. Miliardáři bohatnou, předhánějí si, kdo bude mít víc, ale stát chudne. A mě tady ten kapitalistický zřízení dopravy, mě to je proti srsti. I když jsem dělal ředitele na Boleslavce, na Proseku, největší vlastně výrobna mražených potravin, zajišťoval jsem různé rauty a po celé Praze i pro Evropu 2 tenkrát, pro pana Fleischmana a podobný. Když jsem nastupoval pod pana Nácovského, který byl vlastník, tak byl překvapený, že jsem si stanovil plat 20 tisíc. Ale pro mě byly důležitější uklizečky a hlavně kuchaři, na kterých to bylo založeno. Dneska se bere, že to je povl, že oni jsou ty nejdůležitější. Až tohle si ty vedoucí uvědomí, že ta uklizečka, kdyby mi ten provoz neuklidila řádně a přišla mi tam druhý den hygiena, tak to mohla zavřít. Ta uklizečka pro mě byla pomalu důležitější, než jsem byl já doprkenej ohrady.
A tohle by si měli všichni ty pohlaváři, který mají máslo na hlavě, bijou se v prsa, který vydělávají miliony, vozejí se v Rolls Roycích, já nevím, v Bentleyích a podobný, by si měli sáhnout na svědomí, co dosáhli oni. Pavle, ty jsi se tak krásně rozohnil. Já tě možná nazvednu ještě trošku víc, protože zůstanu u toho srovnání socialismus versus kapitalismus. Já si nemůžu odpustit takovou poznámku, ale že oni tenkrát fakt nebyli banány. Jo. Ne, víte, to tričko... Ty, já bych potřeboval, že ty banány, prosím tě, ty banány mě ležejí v žaludku. No hele, mě nevadilo, že ty banány, já když jsem je potřeboval na ty Vánoce, přes nor mě to nepřišlo, protože naše ovoce, vemte si broskve, které byly dováženy z Bulharska především, z Rumunska, z Jugoslávie, tak to byly dopravy broskve. No dobře, ale všechno to má blbý pecky banán, ne? Dobře, ano, máš pravdu, ale ten banán mimo hořčíku a má daleko, i když oni to dávají, že to je kalorická bomba, ano, možná ta glukóza, ty cukry, ale ten banán já oželím. Ale fronty před úřadem práce a před těma fabrikama bych radši vyměnil. Jo. Za frontu na banány. Vyměnit fronty, vyměnit cesta. To mi vadí daleko víc. Jo. Tady se přehodnotili, tady, Milane, jenom vem si kupní sílu dnešních lidí. Dneska se udává, že máme jenom necelý 2%, myslím, že tekon 1,9 nebo kolik je tekon inflace, nějak tak, okolo do 2%. Ale už neřeknou lidem, že ve skutečnosti je propad 36 až 38%. A když se mě zeptáte, jak je to možné, oni nám lžou. Ano, lžou, nebo nelžou, oni říkají jenom část pravdy. Oni vám řeknou inflaci, že se vracíme před rok 20, před koronavir a podobný, ale už neřeknou B, že se máslo zdražilo o 150%, že ovoce vylezlo o 200%, zelenina to ani nemluvím, a vemte si energie, nájmy a zkuste si to dát na papír. Mě fascinuje, když někdo přijde, že mu přidali 2000. Já se začnu smát, říkám, jsi tak hloupej, že si to neumíš hodit na papír. Říkám, tobě ještě by měli doplatit 1600, aby ses dostal na to, co jsi měl před tím rokem 2020. Jak je to možné? Já říkám, kolik platíš teko na jedno? Já za byt jsem v loni platil 900 daň, dneska platím 2000. A tohle lidi vůbec neberou. Vůbec, jako kdyby to byla jednorázová, tak oni to neumějí rozpočítat. Ano, je, Pavle, spousta věcí, které jsou špatně, ale pojďme, já udělám takový elegantní oslý můstek, co by kdyby. A kdyby náhodou se něco stalo, Pavel Matějka byl zvolen třeba za premiéra České republiky, prezidentem by mohl být třeba Jirka Černohorský, dejme tomu, ale ty bys měl tu výkonnou moc. Co by si udělal jako první? Co bych udělal jako první? Doopravdy bych rozpustil parlament, ale pokud bych tam byl já, tak by ten parlament asi byl funkční, člověče. Jinak bych se tam asi nemohl dostat. Ale stejně, ne, změna, návrat k ústavě České republiky, referendum, vyhlásil bych celostátní závazné referendum, protože tady jsou pořád takové parodie na to, že jsme pořád Československo a neuznávají občanské průkazy a podobně. Ano, souhlasím, že tam je určitý galimatyáš v tom, jak bylo provedeno rozdělení Československa. Ale uvažme si, že za těch 34 let, vlastně 35 to bude, od rozdělení, nebo ne, od rozdělení to je vlastně 91, ne, takže to máme 30. No, nějaký pátek už to bude, no. Ale stejně museli by se anulovat úmrtní listy, svatby, mezinárodní smlouvy, prostě všechno. Ne, já uznávám, že to bylo nefér,
že nebylo vyhlášeno referendum, kdy je podle ústavy to byla jediná možnost, jak jsme se mohli rozejít, ale já bych vyhlásil nové celostátní referendum, aby se mohli i Slováci vyjádřit tomu a znova ten stát spojil. Ale nikdy bych neanuloval celých těch, protože ten, z právního hlediska je to nemožný. A ty by si spojil tedy znovu ty dva státy, Česko a Slovensko. Víš jistě, že by to Slováci chtěli? Zeptal by si se Slováku, jestli to chtějí? Tak. A od toho by bylo právě to referendum, protože je tady spousta, nebo ne, ale je tady velký uskupení lidí, kteří právě si na tady tom parazitují, nebo parazitují. Oni to myslí dobře, ale ne, neuznávat, v čem žiju, čím platím, proč platí, za co kupují si jídlo, když neuznávají tady ty peníze. Za eura. No, to je možný, to mě nenapadlo, vidíš to, člověče, když neuznávají občanský průkazy a ostatní věci. Já si myslím, že prostě se s tím smířit musíme, ale jak jsem říkal, znova, aby to bylo zlegitimizovaný a určitě by Slováci nechtěli, já věřím, že ani my bychom se nechtěli asi vrátit už zpátky, ale ať o tom konečně rozhodnou ty dva národy. A mohli bychom pak fungovat jako novej zase stát. Jo? Ale nemůžeme zrušit celých těch 32 nebo 33 let prostě historie právních závazků, smluv a všechno to anulovat. Ale to by byl takový můj první krok. Další krok bych nenechal na kameni vlastně naší legislativu. Zákony překopat, udělat jednoduchý, aby nebylo možno je zmanipulovat, žádný dodatky, ten zákon musí být krátkej, výstižnej a popisovat stav věcí. A co vystoupení z některých struktur, například NATO, Evropská unie a tak dále? No to by bylo, ještě že tě tu mám, to by bylo první referendum, vlastně asi první referendum vystoupení, ale ne, to by muselo být nejdřív s těma Slovákama, protože aby jsme to udělali, ale samozřejmě, že by to bylo jedno z prvních, jo, vystoupení z NATO, vystoupení z Evropské unie. Já se napadení nebojím, protože kdo dneska používá hlavu, tak to je akorát o bohacování a hojení se amerických států na úkor Evropy a vlastně celého státu. Prodívejte se, kdo dneska vydělává. Jsou to především válečná mašinérie a farmacie. Na tady těch dvou a samozřejmě potraviny. Ale farmacie, ta se úplně vymkla z kontroly a v ozbrojním průmyslu jako takovém snad ani nemusíme mluvit. Protože Amerika, ta už má každou minutou se propadá níž a níž. Tam ty nepokoje, doopravdy, já jsem zvědavý, jak to dopadne na podzim, až vyhraje Trump. A doufám, že vyhraje, i když bojím se těch korespondenčních voleb. A ty korespondenční volby, to je to nejhorší zlo. Asi my jsme si možná k tomu trošičku čuchli při těch minulých volbách, když náhodou se objevily hlasy z Kanady, z Austrálie a TOP 09 překročili 5% mez. To je fantastický. A bohužel, Milane, ten, kdo nežije se mnou v rodině, mi nemá co do ní kecat. A já bych to bral i takhle, kdo nežije v tomhle státě. Dobrovolně se odstěhoval, ať si tam žije. Je to jedno slovo. Ale do toho nekecá, že? Tak. Já bych se ještě vrátil k tomu vystoupení z té Evropské unie. Vystoupení z NATO, dobře. Vystoupení z Evropské unie, tento názor já slýchávám poměrně často od lidí. Hodně lidí mi říká, že bychom měli vystoupit z Evropské unie, ale nikdo mi není schopen říci, co potom, co když s ní opravdu vystoupíme. Podívejme se na Velkou Británii, která z Evropské unie vystoupila a má docela problémy, nebo měla určitě problémy ekonomické a to je proti nám opravdu ekonomická velmoc. Jsi si jistý, že bychom to jako stát unesli, to vystoupení z takovéto struktury? Museli bychom to uníst. A mluvil jsem o tom už několikrát, že bychom byli na tom hůř ještě než za druhý světový války. Protože ať byli Němci a Američani jakýkoliv, tak bohužel
Američani nám rozbarumbarili Škodovku, Zbrojovku, Brno, Pardubice, Ostravu a to snad bylo jediný, jo, a Emauzy, bohužel. A je to to, co chceme? A co chceme? Být na úrovni za té druhé světové války. No byli bychom na tom daleko hůř. A opravdu to chceme? Ale pokud chceme být hrdým a zase soběstačným národem, nám nezbývá, protože, jak jsem říkal, tady ta republika je rozkradená. Nám tady nic nepatří. Škodovka, Siemens. Mladá Boleslav, Siemens. To, co něco bylo konkurenceschopné, toho se zbavili. Uměle dobře se toho zbavili. Dneska Karlovarský porcelán vlastní Čína, Moser, Čína. Tady doopravdy, ať se podívám na cokoliv, tak my možná pár drobných nějakých podnikatelů, ale to nejsou, podívej se, jak dopadlo Kladno. Druhá největší a nejkvalitnější ocel na světě, nechali ji radši zadusit. Jo, protože Mannesmann a podobný nepotřebují konkurenci a zrovna tak dopadlo Ostrava. Tekon dopadnou takhle doly, hnědo umělný. Já jsem si nahrál sám, že to je bomba a že to je vlastně likvidace našeho klimatu. Víte, vzpomeňte si na ty Verneovky a já nevím, Májovky, kdy po Americe se proháněly milionová stáda bizónů. A dneska jim vadí milionová stáda krav, protože moc prděj. Já nevím, asi ty bizóni a tady ty živočiši, kterých byla, já nevím, Afrika, pakoně a sloni a vůbec dneska to je pomalu všechno nosorožci na vymření. To byly stáda, tisícová stáda a dá se říct pakoňů a bíků nebo bůvolů milionová stáda. A dneska se to svádí na to, že krávy moc prdějí, že my jezdíme moc autama, ale nikoho už nenapadne říct, že jeden tanker, který sem pluje z té Ameriky do Evropy, do Holandska, kde se to přečerpává, že vyprodukuje tolik exhalací za jednu cestu, jako všechny dieselové auta za rok v Evropě. Ano, to už vůbec nemluvíme o tom, že ty tankery tebou zmiňované nám vezou zboží, které jsme tam předtím poslali, nechat si je elegantně zabalit, že? Tak, podívejte se, člověk by musel být opravdu blbej, aby mi tady to mohli mazat med okolo huby. Já jim tohle prostě nežeru, řeknu to lidově, na plnou hubu. A takovýchhle průpovídek a těch pořadů snad natočíme daleko víc, protože já bych mohl mluvit nejenom o Green Dealu, ale na to jsou fundovanější samozřejmě. Já tady, Pavle, celou dobu, co povídáš, přemýšlím, jak ten náš pořad trošku nafouknout, abychom do něj dostali všechno to, co máš chceme. Máš luštěninu nějakou? Teplý chléb. No, vidíš to a hned máme to nafouknutý. Já bych se, Pavle, ještě vrátil k těm volbám a já bych je v tuto chvíli dal rád do kontextu s povodněmi, které ještě možná doznívají, protože uspořádat volby za mne v této situaci je, řekl bych, až trestuhodné, protože ti lidé v těch zasažených oblastech na severu naší republiky, tak ti mají úplně jiné starosti. Proběhlo to i v mainstreamu, že ti lidé jim na to doslova kašlou na ty volby. A já si myslím, že toho právě chtěli nebo snažili se využít, protože největší, nejsilnější voličská základna naší pětikolky ve vládě je právě v Praze, kde se nestalo vůbec nic a ve středních Čechách a právě v těch okrajových regionech, jako je Ostrava, tak tam ta jejich voličská základna zase není tak úplně nejsilnější a oni se spolehli možná na to, že tam ti lidé k těm volbám nepůjdou, ale i tak dopadly volby tak, jak dopadly, tak já myslím, že by volby mohly být klidně prohlášeny za neplatné, i když zase nedopadly tak úplně špatně. Jaký je tvůj názor? No já jsem z toho jako rád, protože Piráti a všichni dostali na prdel, neskutečně na prdel. A já jsem rád, že to zrcadlo konečně jim bylo nastaveno. Ale jak jste slyšeli sami hned po těch volbách, oni si to neuvědomují. Oni se honosí tím, že dovládnou a že budou zvoleni znovu dál. Já se bojím, že bohužel, jak říkal Milan, ta Praha o tom doufám nerozhodne a že tomu národu dojde, jak se postavili i k pomoci
A nezlobte se na mě, já byl zděšený, když mi tam hlásili, že občané vybrali. Já jsem neviděl od žádného politika nějakou akci, který by sám dobrovolně věnoval, a to nemluvím o tom, že Zeman dával půlku z platu svého do státního rozpočtu na nějakou tu neziskovou činnost a podpornou a podobný. To byl jeden z mála. Babiš dělá to samý, že plat si nebere, jo, i když ho nemusím, ale mně se ty jeho praktiky nelíbějí. A já jsem rád, že ty volby jim nastavili aspoň částečně zrcadlo a že jim něco dojde. Ale mně spíš bylo líto, Milane, toho, že když to takhle zasáhlo ty regiony a doopravdy ty lidi byli na tom někteří ještě hůř než ty migranti z té Ukrajiny, který vlastně neutíkali ani před válkou, ale vlastně utíkali z toho, že ty na to západě utekli a pronajali byty a ty domy tém z těch postižených. Tady je málo těch, kteří jsou postižený doopravdy válkou. Tady jsou ti, kteří utíkali před relativně, že by je něco mohlo ohrozit, ale ještě na tom vydělávají tím, že ty byty, baráky jim tam někdo platí nájem. A to je něco strašného. Nehledě toho, že tito rádoby uprchlíci váleční byli ubytovaní v hotelech se stravou. Pro naše, který byli na tom daleko hůř, než tady, o kterých jsem mluvil. Ano, pro ně byly jenom tělocvičny, že? Ano, pouze tělocvičny. A žádné hotely, žádné penzionky, dokonce ani zámečky, jenom ty tělocvičny a nějaká deka nebo karimatka, to bylo vše. Já bych byl rád, kdyby tohle lidi vnímali tak, jak to vnímám. Já se všímám strašných detailů. A tohle mi strašně vadí, ten nejednotný přístup. Prostě my nejsme untermensch, my jsme obyvatelé téhle vlasti, téhle země. A já bych byl rád, aby jsme na to byli hrdí. Ale dneska, podívejte se, já nevím, jestli mají být mladí na co hrdí, protože oni mi dneska řekou, že jsou světoobčan nebo euroobčan. To je termín, který mě nejde do huby, s odpuštěním, promiňte mi to. A já se s tím, protože já jsem Čech, já jsem se narodil v Ústí nad Labem, maminka mi se narodila tady v Roudnici nad Labem, táta v Litomyšli a každý známe historii těch měst, těch rodičů a jsem na to hrdej, na Litomyšl, Bedřich Smetana. Jo? A prostě ty tradice s těma městama spojený. Dneska oni řeknou, to je minulost, mě zajímá přítomnost. Ale kdo nezná svoji historii, je nucený ji opakovat. Přesně tak. Já bych, Pavle, ještě na chviličku se vrátil k těm povodním a to v souvislosti s armádou, protože paní Černochová vyslala, řekněme, myslím, 2000 vojáků na pomoc právě do těch postižených oblastí povodněmi a poslala je tam ve čtvrtek. Ty povodně už týden probíhaly a dokonce se o nich vědělo o několik dní dopředu. Já si osobně myslím, že kdyby ta armáda, která disponuje různými prostředky, pásovými vozidly, obojživelnými vozidly, pontonové mosty a podobně, takže by ty škody byly minimálně poloviční, možná i větší. A ta armáda, takhle, viděl jsi už v nějaké televizi zasahovat tu armádu, co tam vlastně dělají? No vidíš to, a to mi zase nahráváš na to, proč bych se chtěl vrátit tomu minulému systému. Tam doopravdy ta armáda fungovala jako, já nevím, na sběr brambor. Tady musím souhlasit, ano. Jo, pohromy živelný, já nevím, sběry, no ta prostě pomáhala tam, kde bylo potřeba. A ty lidi k sobě měli nějak jinak, měli k sobě blíž. Dneska, jako kdyby nechcípla koza, tobě dvě. Jo, ta závist je neskutečná, ta sebezahleděnost, dokud se nestane takovýhle průšvih, velký průšvih, kdy si lidi dopravy pak nucený, mně to připadá, že tady ta situace vždycky donutí ten národ, aby ty prdele zvedli a začali pomáhat jeden druhýmu, že nejsem jenom já, ale on je i soused. Tak já se nemůžu ubránit pocit, mám takové tušení, že ministryně obrany paní Černochová je vášnivou posluchačkou Svobodného rádia a určitě nás poslouchá. Paní ministryně, můj dnešní host Pavel Matějka má pro vás vzkaz.
No, hlejte, já nevím, jestli si na to vzpomínáte, já vás nebudu nazývat ministryní, protože u mě nejste žádná ministryně, u mě jste jenom darmo žrout a nezlobte se na mě, taková druhá von Leyen, která Bundeswehr rozvrátila, doufám, že se to podaří i vám. A já bych byl rád, já jsem ale netušil, jak Milan říkal, že jste dala rozkaz. Já jsem netušil, že Petr Pavel tam je na váš rozkaz. Teď tomu dostávám teprve ty správné informace. Já tam by myslel, že tam byl ze své vlastní vůle, ale líbila se mi reakce na pána premiéra, no premiéra, ty já nevím, proč je honosím, když to jsou... Na pana Fialu řekněme. Na pana, no ani ten pán se mi tam nesedí, jo, na toho Fialu, když vynášela ty dveře, ta ochranka tam stála, nikdo, já bych přiskočil a ty dveře bych jí sebral. Jo? A ona ho tam krásně počastovala, co jim tam je platnej. Pavel Matějka, hostem studia Azbest na Svobodném rádiu. Pojďme se posunout trošičku dál. Já tady mám takovou poznámku o tématu, které jsem chtěl s tebou probrat. Svoboda slova, cenzura, svoboda slova. Pavle, máš pocit, že jsi nějak krácen na své osobní svobodě slova? No. A dá se říct, že úplně všude, mimo naše takovéto spolčení, nebo ty spolky, nebo když mě pozvou na nějakou besedu, nebo takhle samozřejmě ve studiu Svobodného rádia, studia Azbest. Ano, Svobodné rádio už ze samotné podstaty svého názvu podporuje svobodu slova, takže využij svobodu slova na Svobodném rádiu a řekni nám, co vlastně děláš, kam chodíš diskutovat. Milane, jezdím všude možně po celé republice, kam mě pozvou, Ostrava, já nevím, Brno, Klatovy, minulý týden Lysá nad Labem, dneska dopoledne ve Stříbrné Skalici. A mně to připadá, Pavle, jako když čteš telefonní seznam. Tak řekněme jenom ty větší hlavní města, ale... protože máme na to jenom 2 hodiny. No jo, tak v Praze mě všichni znají, v Plzni mě snad znají už taky, no v Brně taky, no, v Českých Budějovicích taky, který ještě v Liberci taky, no v Ústí nad Labem taky, který ještě větší, Hradci Králové taky. Řekni mi, co tam děláš a co těm lidem říkáš, oni si tě pozvou, z jakého důvodu, nebo co se tam vlastně děje, zkus to trošku popsat, případně nalákat nějaké další posluchače, co kdyby si tě někdo také pozval, nebo chtěl pozvat. No, třeba v Jihlavě, tam mě tradiční rodina, jo, pozvala na demonstraci, abych promluvil. Jsou to různé besedy, demonstrace, nebojím se vystupovat na jakémkoliv pódiu, pokud mi to je s mými myšlenkami, s mým směrem myšlení, nikým neopovrhuju, samozřejmě víc mě mrzí to, když přijedu opakovaně třeba do těch Klatov, nebo já nevím, do toho Tábora, nebo kamkoliv a mluvím k těm samým lidem, kterým jsem mluvil před půl rok, nevím, nebo před rokem a to mi vadí, protože já bych chtěl, aby v těch městech, když odjedu, aby tam vyrašilo nějaký takovýto podhoubí a ne, pane Matějka, kdy přijedete příště, já nejsem Vondráčku a nebo God. Já bych byl rád, aby ty moje myšlenky, to, co říkám, já nevím, různé paragrafy a ústavu, aby si to lidi uvědomili, aby sebrali nějakou tu hrdost, svoji osobní statečnost a jeli v těch samých kolejích to, co dělám já. Mně je líto pak, když přijíždím a já, ne, že bych neměl co mluvit po těch tématy pořád s každým dnem, jako ty byly volby, záplavy a pořád jsou nová témata, ale ta podstatná myšlenka, ta změna systému tady pořád u mě přetrvává, protože bez toho změny systému, nadávejte mi, jak chcete, ale zdravotnictví tady bylo lepší, lékařská péče, farmacie tady byla, aspoň jsem věděl ty pilulky, že byly vyrobeny z POFA, SEPONA, Slovna Bratislava, kdo ještě dělal pilulky, no dělali jich hodně, ale věděl jsem, že to není dělaný pro kšeft. Za to já dneska nevím, co do sebe dávám. Protože ta farmacie se zvrtla doopravdy, a nejenom farmacie, to je i potravinářství.
Ty ses mě ptal, co bych udělal při tom nástupu. Co bys udělal při nástupu do funkce? Bumerang. Československý státní potravinářský normy bych oprášil. Mně by nevadilo, že v regálu zmizí, já nevím, 30 nebo 50 druhů jogurtu. Já bych byl rád, kdyby tady byly zase 3 nebo 6 jogurtů, ale kvalitních. Abych pil mlíko, který mi do druhého dne, když ho nevypiju, zkysne. Ne, aby po 5 letech jsem to mohl otevřít a mohl se z toho napít. To je mrtvá voda. Takže Pavel Matějka na hrad, vážení posluchači, protože vy vůbec netušíte, co já bych dal za to, kdybych mohl mít teď k dispozici krabičku tvrdých Spart například. Ježišmarja, ještě za 8 korun, víš? Za 8 a tvrdý za 10 na Valdek. Lidi, když už to nakous, kdybyste věděli, že z každé krabičky, která dneska už vlastně stojí okolo 140, blíží se to ke 150, někdy i 160 korun, stát, když jsem to sledoval, tak měl z každé krabičky, která stála okolo 110 korun, měl 94 korun daň. Dneska ta daň z toho bude nějakých 115, možná i 120 korun. Takže kdyby jsme přestali všichni kouřit, chlastat a jezdit benzínem... Tak stát zkrachuje. Tak stát v Duránu krachuje. A to je strašné pomyšlení, že na těch třech komoditách je založený celý naše hospodářství a samozřejmě na daních. Já se bojím toho, když mi platím daň z nemovitosti, kdy mi začnou platit nebo budou chtít po mně daň z rohlíku. Že to ještě... Ona ještě není zavedena. No, ono to ještě nikoho nenapadlo. Hele, já jsem prosím ten... radši mlč, nebo ti někdo uslyší a napadne ho to. Ale já jsem ten byt koupil, zaplatil jsem z něj daň. Proč z něj do konce života mám každý rok platit daň? Já se bojím, že ten rohlík doopravdy si koupím a do konce života z něj budu platit daň? No proč? Protože ty peníze pro Ukrajinu se někde vzít musí, že? No, ono bohužel, to je i ta daň z nemovitostí, co si budeme říkat, je i v jiných státech okolo nás. Ale je mi z toho smutno, že prostě ty peníze se berou lidem, místo aby se vyráběly produktivitou, výrobkama, prostě know-how. Ale ty peníze, jak už jsem zmínil předtím, ty jdou do soukromých kapec, místo aby tady zůstávaly ve společné kase. Víte, že je 960 tarifních tříd. No, spočítejte si to, podívejte se, je 8 vlastně kategorií a každá kategorie, kolik má podtříd. A víte, já se ten mladým ani nedivím, že za chvíli tady zaniknou zlatý český ručičky, protože dneska nikdo nechce. Za prvé, učňovské obory zmizely, nebo pro ty fabriky je to neproduktivní, zatěžující. A vemte si to, že tak jako to byla taky krásná historka, když jsem byl podpořit pana Ševčíka a rektora, pardon, abych mu neubíral. Ne. Byl jsi ho podpořit finančně nebo morálně? Ne, morálně, protože mě vadilo ten protest těch studentů. Za prvé mě to uráželo, že ho posuzují o tom, co dělá ve svým volným čase, a jsou to ti rádoby takzvaný právě ty demokrati, který nám, že my to děláme špatně a že by mělo být po nich a že to ta, jak jí prosazují, že to je ta správná demokracie. Ne, demokracie, to je totalita, co chcete vy, chlapci. A nezlobte se na mě, ale vyčítat panu Ševčíkovi, co dělá ve svým volebním čase, jestli soudruží ze předu, ze zadu, nebo jestli jde po tady té straně, ne, to je každýho svá, soukromá, osobní a to je symbol svobody. To je symbol svobody a to byste neměli brát nikomu. Ale když jsem se vás zeptal, co děláte vy na té demonstraci, když jste mě oslovili, tak jste mi odpověděli jak? Vzpomeňte si na to vy dva. Já bych, když už hovoří o té demonstraci, tak já jsem nedávno měl možnost vidět jisté video, kde ty jsi naopak měl možnost mluvit s ministrem vnitra panem Rakušanem. To byl takový zajímavý rozhovor. Já myslím, že je jenom málo posluchačů, ke kterým se tento rozhovor nedostal. Nicméně, pojďme si ho připomenout. Tak kdo tam křičí, já se s tím jdu popovídat. No, dobrý den. Tak kdo to vláká? Dobrý den, já se s váma popovídám. No to pojďte. My moc nechceme, my vás nemáme rádi.
Vidíte, a to je právě ta demokracie, že když někoho nemáte rádi, tak si ale, s ním jdete popovídat. A proto já jsem za váma přišel. Ale nezlobte se. Já vás mám rád. Vy děláte takovou demokracii, která platí jenom pro vás. Já platí i pro vás, protože z 10 cm ráno můžete mluvit. Kupujete si policii, kupujete si mocenské složky. No, možná nás důchodce by vám řekli, že si kupují málo. Ne, nás, teda, no. Ano, kupujete si je málo. Nás důchodce necháváte, my jsme vybudovali tuhle zem. Podívejte se po mně, zůstaly postavený kompresorové stanice po celém Československu. Co zůstane po vás? Spálená zem. Vůbec ne. Jak to, že ne? Vůbec já vám dám svých 18 tisíc, od příštího roku mi chcete přidat 280 korun, jste nám je sebrali. A sami jste si těch 10% přidali. My jsme na důchody naopak přidali, nikomu jsme peníze nevzali. Z důchodů jsme nikomu nevzali. No nevzali, důchodu ale nevzali, jste jim nedali. Jo, tak ale říkajme ty věci, jak jsme měli. Pokud vidíte to je právě Rakušan. Já jsem, než jsem šel do penze, tak jsem dělal na úřadu práce. Tak, jak se chováte k našim lidem, je neskutečný. A jak? Přijde tam samoživitelka, maminka a nedostane nic jiného, než pro co si přijde. V poledne, v pondělí a ve středu, když byly úřední dny, se v poledne zavřelo, přivezli se migranti s tlumočníkama, s právníkama a odcházeli s plnou palbou. Migranti nejsou ne, aby v našem úřední dávkovým systému, jsou mimo ten systém. 117 tisíc Ukrajinců pracuje a do státního rozpočtu odvedli v této době odvedli 11 miliard korun na odvod. Tak já jsem absolutně pyšnej na to, že víc jak 70% lidí v téhle zemi nějakým způsobem pomohlo. Já u sebe jsem měl ukrajinskou maminku. Mě tady policie zná už od roku 2010, 2014, kde jste byli, když vraždili Doněcko, Luhansko a když upalovali v Oděse lidi k odbodáře. 16 tisíc mrtvých, to vám bylo jedno. Teď se můžete z Ukrajiny posrat? Ne, vůbec ne, vůbec ne. Tady jde. Já jsem posílal v roce 2014 humanitární pomoc. Dneska jsem jako, ne, já jsem jako terorista u vás jedinej. Na ministerstvu vnitra. Vy posíláte bomby a jste ty hrdinové. Zrovnejte si to v hlavě. Lidičky, mějte se hezky, jdu se trošku uklidit, nebo to se mnou šlehne. Díky moc, opatrujte se. Tak to byl můj dnešní host Pavel Matějka v duelu s ministrem vnitra panem Rakušanem. Pavle, ty jsi říkal v tom rozhovoru nebo na tom videu, že se musíš uklidnit, že si jdeš dát kafe nebo cigáro nebo něco, že se musíš vydýkat a uklidnit se. Tak já doufám, že už jsi se uklidnil, vydýchal a s odstupem času, jak by ty si hodnotil tento váš, řekněme, duel? Milane, musím se popeskovat, musím si vynadat. Dneska bych byl ještě ostřejší. To jde. Protože s větším blbcem jsem doopravdy nemluvil, když mě chválil za to, že jsem posílal humanitární pomoc na, no než jsem řekl Luhansko, Doněcko, že jo, a že jsem vedený jako terorista vlastně u policie, český terorist, policie, což mi vyvracel, ale to jste vlastně asi slyšeli sami. A plácal mě pomalu po ramenou, jaký jsem, no to jste dobrý člověk, ne. Takhle by se měl chovat každý, ale nedělat rozdíl mezi národama a já jsem pomáhal dopravit těm, kteří to potřebovali. A když už to nakous, já se k té Ukrajině vrátím, k tomu roku 2013, 14, 15, když tam exhalovali vlastně ty rozbroje, svrhnutí Janukoviče, převzatí moci Jaceňukem, Porošenkem za podpory samozřejmě CIA, pana, no teď si nespomenu, Kane, teď si nespomenu, ale jestli chcete slyšet celý pravdivý dokument, mám ho na profilu, pusťte si, je to dokument italsko-západní ZDF, s italským komentátorem, tak, jak to doopravdy probíhalo.
a udělejte si úsudek sami, ta válka nezačala roku 2020, jak nám je podsouváno. Ale už v roce 2014-15. Jak nám, ano, že Vladimirovič Putin byl agresor, ne, nebyl agresor. On šel chránit to, co bych udělal já, šel bych chránit svoje děti, kdyby jim bylo ubližováno. A nezlobte se, na Doněcku, Luhansku je přesně proruská a větší populace Rusů, Rusínů, a nezlobte se na mě, my jsme, když jsme se dělili jako Československo, bombardovali jsme Slováky za to, nebo vypalovali jsme jim kulturní domy a domy odborářů v Oděse, a já mluvím o Slovensku, a nutili jsme je mluvit česky? Ne. I OSN má ve stanovách, že má každý národ na sebeurčení a každý stát. Nevím, proč to bylo odpíráno, ale v tom dokumentu je to jasně řečeno. Tam byl potřeba vyprodukovat uměle konflikt s Ruskem, pardon, já ten Sovětský svaz, ne, nevím proč. My ti rozumíme. Ale s Ruskem. A je to v tom dokumentu, když podepisuje Kane, pardon, teď už jsem si vzpomněl, podepisuje Kane s Porošenkem, s Jaceňukem předběžnou smlouvu s NATO o dodání zbraní, nastrčení vlastně jestřábů amerických už do konfliktu na tu Ukrajinu, a kde se válčilo doposavat proti rusky mluvícímu. Byly to odepírání jim, učování si svého jazyka, zákaz školního výchovy v ruštině a prostě to, co do dneška nechápu, jak tohle náš, no to není naše vláda, nedokáže pochopit a neumí se správně orientovat. Ona se ani neumí správně orientovat, protože když se podíváte na Aspen, na vedení Aspenu, že je u nás v Praze, tak je mi z toho smutno, protože podívejte se, kdo dělá výkonného ředitele. No, je to pan Landovský, jo, není to spojený jméno s tím hercem, ale podívejte se na členy organizace. Ve vedoucích funkcích, jo, máte pomalu celou naší vládu. A co chcete od posluhovačů nějaké ciziny, nebo já nevím, to nejsou zájmy, které by prosovaly naší České republiky, ale to jsou zájmy Bruselu a Bilderbergu, nového světového řádu, a vlastenectví se z nich úplně vytratilo. A já bych byl rád, aby to ty nepokoje, které vypukly, je mi líto, těch 16 tisíc zabitých Rusů, mluvím o Doněcku, o Luhansku, kde chtěli svoji autonomii, nic víc, nic by se nestalo. Oni chtěli, pokud vím, vlastně jenom jedno, aby mohli dále používat ruštinu, aby se mohli učit rusky, protože oni, to jsem slyšel od nich na vlastní uši, když jsem v této oblasti působil jako novinář, oni říkali doslova, my chceme dál používat ruštinu, protože my se učíme rusky, mluvíme rusky, od malička máme ruské učebnice a my chceme dál komunikovat v ruštině, alespoň mezi sebou. A ukrajinská vláda nám to nechce dovolit a posílají na nás ultranacionalistické oddíly, ozbrojené polovojenské oddíly. Tak tam takhle to vzniklo vlastně podle mých zkušeností. No, bohužel je to tak, jak říkáš, a hlavně byli i proti druhý takový morální vlně, proti zavlečení nacismu banderovců na svoje území. Byli to, nebo jsou to, pořád to jsou hrdí Rusové. A věřím tomu, že tu svoji autonomii dosáhnou. Ať se připojí k Rusku, nebo zůstanou doopravdy jenom svými státy, ale já bych jim to z celého srdce přál, protože každý národ má právo na to být svobodný. A mně je líto těch, jak jsem říkal, 16 tisíc padlejch a zabitejch. A když se podíváte na záběry z Oděsy, z domu odborářů, tak vám myslím naskočí, jsou tam, je to video,
o kterém mluvím v tomu dokumentu. Ku podivu, to video je ještě stále dostupné na internetu, na YouTube, já sám jsem ho nedávno viděl. Můžete tam vidět, jak to všechno bylo, výpovědi očitých svědků a dokonce vyvrcholení té akce, kdy lidé vyskakovali z hořícího domu z oken a ukrajinské militaristické oddíly je, jak se říká, doráželi, dobývali. Smutná historie, tak jak je kroucena, a říkám, dneska už ten mainstream nevysílá dneska ani černobíle, ale bohužel vysílá jenom černě. Ale je na každém posluchači, aby neulpěl prostě, nebo nestal se takovou tu poslušnou ovcí, ale snažil se tu pravdu hledat sám osobně, protože z těch plošných a no, kdybychom tady měli jedno, teď si musím povzdechnout, jedno celostátné plošné vysílání, bylo by to veselější. Umět promluvit ke celému národu, aby lidi pochopili. Ale víš, i kdybychom, já ne, těch 10 milionů na ten transporter a na ten jeden kanál získali, Milane, já se bojím toho, že než bychom se dostali do podvědomí posluchačů a získali nějakou sledovanost, protože na Facebooku, co si budeme říkat, jak to, kde to zvýraznit, všude jsem blokovaný a většina z nás, kdo je trošku nějak aktivní, asi tady tu situaci poznal. A i kdyby jsme dosáhli toho plošného celostátního vysílání, než bychom se dostali do toho podvědomí, nedostali bychom se, protože věřím tomu, že po takovémto rozhovoru, jako tady teď děláme, by nás rada vysílání zrušila. Rada by nás neměla rada. Rada by nás neměla ráda, protože... Pavle, ale já tě musím zase trošičku oponovat, protože ty se dostáváš na celoplošnou obrazovku a to dokonce na obrazovku České televize. Já jsem tě tam několikrát viděl, takže ty vlastně tu možnost máš. Jak to bylo tenkrát? No, tak první taková moje zkušenost, to asi mě ještě neznali dost dobře, ale je divný, že i potom mě tam zvali, to je taky zajímavý, i když jednou jsem byl jako aktivní ještě, kde jsem jako přísedící, potom už jsem byl jako publiku, ale i tak mi dali slovo, co jsem se taky divil, ale mluvíš asi o tom, o té první zkušenosti. No. Já mám na mysli pořady paní Jílkové, máte slovo, takže ty jsi měl slovo, co jsi řekl? Měl jsem slovo, no. Měl jsem, jak jestli nám je Evropská unie nápomocná a jak vidíme budoucnost. Víte, no, když jsem si chopil slova, protože v režii nás nabádali k tomu, aby jsme byli aktivní, aby jsme si skákali do řeči, aby to bylo zajímavé pro posluchače, pro diváka. To byla voda na tvůj mlýn, veď? To byla voda na můj mlýn, protože mě je těžko přerušovat, jo, ale... Ano, já to vidím tady teď momentálně, to zakouším, co zakoušela paní Jílková na vlastníku, že teď... Ale i tak, já měl smůlu, že jsem stál u prvního stolečku jako k publiku. Vedle mě stál Ivan Hašek, právník z ČSSD, a jako třetí byl Jirka Ovčáček, mluvčí pana prezidenta Zemana. Proti nám, no to byla trojka, to velké pofukání, když jsem viděl, proti komu máme mluvit. Pan Pospíšil, pan Polito, to byl europoslanec, abyste byla v jeho obraze. Další mluvčí nebo řečník byl pan politolog Mlejnek a třetí byla nějaká 18-19 letá strašně mladá dívčina zastupující názory LGBT. A bylo krásný, když jsem dostal slova, nebo kdo se ujme, tak jsem nahodil téma, že prostě Evropská unie, že by bylo dobrý z toho vystoupit, že jsme stejně jenom v protektorátu a že už jsme jednou takovou zkušenost měli. Trošku jsem se rozpovídal, Pospíšil mi, skočil do řeči, že to není pravda, že tam máme svoje zástupce. Já jsem stačil říct ještě asi pár slov, pak myslím, že jsem ještě stačil někomu odpovědět z publika, no a když jsem chtěl něco říct, tak už to vyznělo do prázdna. Mikrofon mi byl vypnut. Takže ono, i když vás pošlou takhle do takového, jsou to živé, nejsou to předtočené pořady, jo? Takže nikdo nemůže vidět, jak budu mluvit, ale myslím, že z těch demonstrací asi viděli, která by je, proto mě tam asi pozvali.
No, ale netušil jsem, že mě dopravy hned na začátku útnou. No a další, když už jsem se objevil, jako otočil, že Ivan pořád nic nemluví, říkám, hele, ty můžeš, ne, taky mě to vypli. Oni tě poznali. Jo, odkryl jsem karty hned na začátku, protože to byly argumenty, jo, že tam máme své zástupce. Já říkám, nezlobte se na mě, vy nevíte, že ústava Evropské unie je nadřazená naší. Já říkám, já bych to rozpustil, protože na co tam máme senát, na co máme parlament, tam bych dal do každé boudy jednu dětka jednou bábu, který můžou dávat razítka, protože o nás bez nás se stejně rozhoduje v Bruselu. Říká můj dnešní host Pavel Matějka, který byl hostem mým a také studia Azbest na Svobodném rádiu. Pohled na hodiny říká, že je čas na naši pravidelnou hudební přestávku. Dnes budeme hrát československy. Nabídnu vám tedy skupinu Kabát, Slovenský Elán a Jožo Ráže nebo legendární Katapult. Ještě předtím si ale nemohu odpustit náš vynález zkázy a skladbu z našeho nejnovějšího alba Asfaltový svět Houpací síť. Nikam tedy nechoďte, protože za 15 minut opět tady ve studiu Azbest naslyšenou a teď už slíbená Houpací síť. Tak jsem si rozbil houpací síť, kejvala se mnou, už jsem si zvyk. Jestli se ptáš, nebo mě máš ráda. Vagóny věcí, který jsem znal, trtěj vše stejným stylem dál. Jestli se ptáš, nebo mě máš ráda. Tohle vidím, nevidím. To nevidím, nevidím. Já zapomínám na tvou lásku, pro mou spásu já zapomínám jen já. Pro tvou velikej kýč, marnost nad marnost, když musím pryč. Jestli se ptáš, nebo mě máš ráda. Vagóny věcí, který jsem znal, trtěj vše stejným stylem dál. Jestli se ptáš, nebo mě máš ráda. To nevidím, nevidím. Zapomínám jen já.
Posloucháte Studio Asbest, posloucháte Svobodné rádio. Náš pořad s mým dnešním hostem Pavlem Matějkou se přehoupl do své druhé poloviny. Já tady mám svého hosta, jak už jsem říkal, Pavla Matějku, který, jak jsem osobně zjistil, právě je postrachem všech moderátorů, protože já mu v našem pořadu většinou asi stačím říct tak akorát ahoj a potom nashledanou, on už to obstará všechno za mě. A já na to musím prozradit, protože je středa a já mám takový pocit, myslím, že správný, že jsi předevčírem, tedy v pondělí, měl narozeniny. Já se tě nebudu ptát ze slušnosti, kolikáté, ale zeptám se tě jinak. Můžeš. Tak kolikáté? No 6 a 7, 13. No tak to nejkrásnější věk. Ale za chvíli se z té puberty vyhrabeš, nebo ono se říká, čím je chlap starší, tím je hravější a vrací se do puberty, že jo? Hráci hraju, nezlobím tím pádem. Kéž bych zlobil akorát ten stát, ne vás, posluchače, a hajte 67, no, doufám, že ještě jednou takový věk je přede mnou, i když taťka umřel před 2 lety, v 91, no, tak pořád si mě ještě pár let tady užijete. A to jsme rádi. Ale já mám na tebe takovou otázku. Ty máš ty narozeniny, jsi oslavenec. Co by jsi si přál k narozeninám? A teď nemyslím nějaký věcný dar nebo nějaký přeblblý hudební dárek od nás, od rádia, ale co by jsi si přál, aby se třeba změnilo v tvém životě nebo nějaké takové přání, které se může týkat nás všech? Aby se z ovcí stali lidi. Aby se z ovcí stali lidi. Vážené ovce, začněte pracovat na tom, aby se z vás stali lidi. A Pavle, já tady vidím, já se dovolením takhle tě poodhrnu klopu a vidím, že tam máš takovou placku a tam je napsáno občan odporu. Občan odporu. Já takhle našim posluchačům ukážu na mikrofon tu placku. Vidíte? Je to krásná placka, v pozadí je česká vlajka. Jen tak pro doplnění. Co to znamená? Ty jsi občanem odporu. Odpor proti čemu? A proti tady tomu systému, protože tohle není systém pro lidi, ale tohle je systém pro pár vyvolených.
a už vládě a v ostatním, a teďkon se na mě nezlobte, ať je tam kdokoliv, dokud se nezmění systém, tak bude asi úplně jedno, kdo tam bude u toho koryta. Dokud tady nebudeme mít přímé volby, odvolatelnost, přímé volby, to jsem říkal, odvolatelnost, odpovědnost politiků, která tady úplně chybí. I ten nejposlednější, já nevím, zámečník má odpovědnost za zlámaný vrták, tady chybí celostátní závazné referendum a prostě nejenom, jak jsem říkal, co bych si přál, aby z ovcí se stali lidi, ale já to myslel doopravdy tak, aby se vrátila, no teďko nechci paní Kubišovou tady, ale vláda lidu, no k tobě, ať se navrátí. Já jsem si paní Kubišový, promiň, že ti odboču, strašně vážil, než byla přijmout ten metál s rukou největší, jak bych to řekl, no, nemůžu, není 22 hodin, sviní nechci urazit, protože to jsme my, podle pana Foltýna, a toho si nesmírně vážím, protože jsem česká svině, slovanská svině a jsem na to hrdej, takže nechci mě přirovnat nebo Pavla k nám, nebo ke mně aspoň, ale největší bolševik, zrádce, vlasti zrádce, který nejenom čtyřikrát přísahal a zradil vlastně svoji vlast a armádu, a takovýma lidma já opovrhuji a divím se, že ten národ doopravdy, já nevím, ztratil soudnost a byl bych rád, aby se vrátila láska, tolerance, vzájemná úcta, ohleduplnost, takt a hlavně sebevědomí každému, aby se vrátilo, byl na sebe hrdej, byl to občan doopravdy České republiky. To jsou všechno krásné ideály, ale pro naši vládu, ty zlobíš, tebe berou jako takového zlobivého chlapce. A kdo zlobí, musí být potrestán. Pavle, nemáš trošku obavy, že bys mohl být nějakým způsobem za svoje názory, i když ušlechtilé, nějakým způsobem být potrestán? Nemám, Milane. Já už se nebojím ani naší justice. Já už ji neberu vůbec vážně, protože i poslední výrok soudu, když jsme byli s Ivanem Sochorem vlastně podat, Ivan podal žalobu na nařčení, že jsme v táboře zcizili na článek paní Jenny Novak z Fórum 24, určitě znáte, že jsme zcizili, nebo že jsem parazitoval na tom, že jsem byl jeden z těch, který zcizil návrh Jana Žižky z Trocnova a porušil tak vlastnická práva. I když jsem paní soudkyni prokázal, jak Ivan, tak i já, že jsme na té inkriminované akci vůbec nebyli, soud to vůbec nebral na zřetel, i když jsem se ohradil proti tomu, že jsem na titulní straně časopisu, celý můj obličej přes celou stránku A4 s dehonestujícími proruskej, nebyla tam jako použito svině nebo takhle, ale těch urážek tam bylo, které slyšíte v mainstreamu HAFO, tak jsem se obrátil na to, jestli ten dezinformátor není tady paní Jen Novak, jak si říká. No, nebylo mi na to odpovězeno a výrok soudu byl udivující, že nebylo shledáno důvodu k omluvě. Takže lidi, kdo si ještě myslíte, že žijete v právním státě, i když jste tu vraždu neudělali, teď to zveličuju, tak budete prostě stejně odsouzen a neponechán. Já jsem argumentoval tím, že ten časopis vidělo celá vlastně republika, je distribuován poštovní novinovou službou, nevím, jestli se to tak ještě dneska jmenuje, ale je do všech. A mě vadilo, že já jsem takhle dehonestován na titulní straně tohoto časopisu. Paní soudkyně, když četla rozsudek, já jsem se musel začít smát, a paní soudkyně mě napomenula, abych se nesmál.
proč čemu se směju? Já říkám, nezlobte se, ale já myslel, že u soudu není předepsaný nějaký face, jo, nějaký obličej, kde máš být vážný, nebo smutný, nebo brečet. A asi nesmíš dávat průchod svým emocím, nespíš. Ale já jsem si, jo, takovýhle ty, jestli si myslej, že 50. leta byly něco extra, tady jsou v plný parádě, tady jsou vykonstruované procesy, kdo smí být odsouzen, kdo nesmí být odsouzen, kdo je ten poslužovač a šířitel těch pravd, rádoby, vlasti zrádných. A nezlobte se na mě, ale tady vyhrává mainstream, lež a dezinformace a pravda je doopravdy zašlapaná do země. Říká se, že lež má krátké nohy. Myslíš, že náš parlament, vláda je složena ze samých trpaslíků? Ne, to, kdyby to byli trpaslíci, já bych otevřel kanál, až půjdou do práce. Krátké nohy, no. A díval bych se, jak tam řáděj jako Šimek s Grossmanem, jdi se podívat na to. Ano, pojďme se ale podívat někam jinam, a to na Blízký východ. Situace v Izraeli, hnutí Hamas, Hizbalah a podobně. Já jsem slyšela, ty určitě také, a myslím, že i naši posluchači slyšeli, co se nedávno stalo. Tam v Hizbaláhu, v hnutí Hizbalah, začaly najednou vybuchovat různá zařízení, a to sice pagery, myslím, že i telefony. A to je vlastně věc, na kterou já jsem se chtěl zeptat, co ty na to vlastně říkáš, že najednou se objeví nějaká podle mě asi tajná zbraň, že najednou začnou vybuchovat elektronická zařízení, vlastně úplně všechno, co má litiovou baterii, třeba i mobilní telefon. No, já jsem tady tou zprávou potěšen. Jak to? No, protože v Turánu zmizí i Green Deal. Vem si, kdo si koupí auto, který mu může bouchnout pod prdelí. No, ono nemusí ani vybouchnout. Ono, já třeba jsem šťastným majitelem elektrokoloběžky a já mám strachy parkovat normálně u baráku, protože kdyby náhodou chytla, tak mi schoří celý dům, taky parkuju opřenou o vrata. Ale to není ten problém. Problém je, že všechno, co má litiovou baterii, může normálně chytit. Hoří to velice prudce, nejde to uhasit, dokonce ani pod vodou, hoří to pod vodou. A najednou začne se to, jako kdyby to nestačilo, ono to najednou může začít vybuchovat. No, tak ale udělal si velkou chybu. Jakou? No, protože si řekl, že tu koloběžku ještě máš, tady ten pořad měl být po tom, co jsi ji prodal. Dobře, já úplně nechci prodávat, protože já tady mám kousek krásnou cyklostezku a já jsem tak líný, že nemůžu šlapat na kole a vůbec se odrážet něčím, takže ta elektrokoloběžka je pro mě docela dobré řešení, když potřebuji zajet pro cigára. No, po tady tom vysílání, já zítra, až otevřou obchod, s vojenskou výstrojí, tak si dokoupit neprůstřelnou vestu a ten telefon budu nosit na ní. A to je dobrý nápad, já tady jednu takovou neprůstřelnou vestu mám pod postelí. Ještě z Ukrajiny. Ano, já ji asi obrážím, ale pojďme zpátky k těm výbuchům. Dokážeš si představit vůbec, jak se může stát, že někdo může na dálku odpálit například telefon nebo cokoliv má tu litiovou baterii? Milane, dokážu. Vzpomeň si, kdy to byl ten exces s tou americkou flotilou u Krymu, kdy stačil přelet jednoho letadla s rušičkou a vlastně vypnul jim úplně všechno a dávali to 3 dny dohromady, než mohli odplout. Takže doopravdy asi nějaký mikrovlny a nevím, na jaký bázi tohle funguje, ale asi něco takového funguje a existuje. Naskakujeme teda z toho doopravdy, jak ty říkáš, husí kůže, protože každý máme doma nějaký spotřebič s touto baterií, ale doufám, že to nebude zneužito proti civilnímu obyvatelstvu, že se to bude používat, i jestli se to dostane do rukou teroristů nebo naší vládě, ono je to praště kouhoť. To je to, co mě děsí. Ano. Ano. A ty jsi zmínil nějaké mikrovlny a mě v této souvislosti napadá, já jsem nedávno na tvém místě, tedy na místě hosta Svobodného rádia, seděl, dalo by se říci, můj kamarád Luboš Malák, zvaný Mikrovlnka, a to je právě mikrovlnný inženýr a mě napadá, že kdybychom mu zavolali, tak třeba by nám to mohl nějak objasnit. Dobrý nápad. Tak zkusíme vytočit pana Mikrovlnku, Luboše Maláka, mikrovlnného inženýra. Tak já už tady ťukám do telefonu. Čau, jsem na příjmu. Ahoj Luboši, tady je Milan Zadělák, Studio Azbe, Svobodné rádio, ahoj. Proč ti volám?
Protože my tady s kolegou, s Pavlem, řešíme takovou tu otázku, která v poslední době hýbe světem, a to jsou ty záhadné výbuchy různých baterií a telefonů u hnutí Hizballáh, které údajně má na svědomí Izrael. A ty jsi ten mikrovlnný inženýr, takže nás napadlo, že by si možná mohl o tom něco vědět. Takže jaký je tvůj názor? Jak to vůbec lze udělat, aby vybuchovala nějaká taková zařízení, například jako v tomto případě ty pagery? Kdybych tohleto chtěl udělat já někomu, jo, kdybych byl, řekněme, ten, který by to chtěl u někoho nechat odpálit, tak bych to mohl udělat několika způsoby. Takže já bych si sehnal například Semtex český, ten v podstatě tam by mělo stačit na to, aby to ví zase spíš pyrotechnici, ale podle toho, co jsem si nějak jako plus minus načet, tam by mohlo stačit malý objemy typu centimetr krychlový nebo něco takového na to, aby to udělalo pěknou škodu na člověku. Takže něco takového by se dalo vmáčknout do nějakého zařízení, kde teda na to ten prostor je, pak tomu je potřeba nějaká malá rozbuška, no a ta se iniciuje elektřinou. No a takže když já mám třeba ten pager, ten je na baterku, a budu třeba to chtít teda někomu dodat, aby jemu to ublížilo, nebo něco v tom smyslu, tak seženu ten pager, nainstaluju tam například čítač pulzů, prostě který počítá prostě čas, tam se dá naprogramovat, nastavit, kdy to má bouchnout. Může to být jediná podmínka výbuchu, takže například si řeknu za půl roku tohleto zařízení, co jsem tam dal, spustí to, že roznětka zažehne, nebo jak to nazvat, jo? A pak to vybouchne. Nebo můžu udělat to, že teda seženu ty pagery, výrobce mi to prostě prodá, já k tomu chci nějakou třeba dokumentaci, nebo nějakým způsobem průmyšlovou špionáží tu dokumentaci seženu. Tam si prostě, tam bude nějaký procesor. Procesor má různý piny, jako nožičky toho procesoru. Některý budou třeba volný, nebo nebudou. A prostě já, když budu schopen přeprogramovat ten procesor, upravím ten program, který tam je, a řeknu, že například, pokud procesor dostane signál typu sekvence nějakých jedniček a nul konkrétní, tak třeba na pinu číslo 85 bude místo nulového napětí 33 V, jo? Kde nějaký napětí se používají. No a pokud tady bude 33 V, je tam je nemůže, jo, to je důležitý, v jiném případě tam je nemůže, tak to sepne tranzistor, ten do báze toho tranzistoru to půjde, nebo když to bude EFET, tak to bude na gate. No a potom vlastně ten tranzistor je celou pod napětím, jeho kolektor je na baterce, do té báze pustím proud, který spojí, vlastně udělá z tranzistoru jakoby seplý spínač, no a tím já iniciuju tu rozbušku a vybouchne to. Jo, můžu udělat třeba to, že já tam dám víc těch podmínek. Může být třeba například časovač, jo, pomocí třeba toho čítače, a současně podmínka, že tam pošlu tu sekvenci, jo, takže třeba obě podmínky musí být splněný a pak se stane tohleto, jo. No a nějaký malinký obvůdek, jako tam přiložit, jo, záleží na tom, jak je to udělané to zařízení z hlediska volného místa. A nevím, jak je to s těma pagerama, ale dneska jsou ty všechny možné součástky tak malinký, že v pár mililitrech občas to udělat docela dostačující věci na to, aby to tohleto jako zvládlo. Jo? Takže já vlastně tam nabastlím něco, když bych jako koupil, poupravil, tak nabastlím nějaký obvůdek, ten tam prostě jenom přilepím, k tomu dám to roznětku, k tomu dám do zbytku plochy dám, nebo v objemu teda dám ten Semtex a mám to připravený. Mm-hmm. To můžu rozeslat a
Aha. A jestli ti správně... signál, pardon, ještě, ano. Který by to inicioval, jo, když jsme se teda bavili o tom, že to čeká na můj povel, tak stačí prostě do éteru, nevím, poletí letadlo moje poblíž a prostě vyšle pár pulzů těch zpráv. No a oni, když jsou napříjmu, ty pagery, tak stačí prostě slabý signál, jako když mám telefon. A je to. Mm-hmm. Jestli tě správně rozumím, tak v tom zařízení, my hovoříme konkrétně o pagerech, ale může to být v jakémkoliv zařízení, například v mobilním telefonu nebo v jakémkoliv jiném zařízení, tak ale podmínkou té exploze není ta samotná baterie, ale musí tam být tedy nějaká výbušnina. Hovořil jsi o Semtexu. S těma bateriema, no, oni taky můžou samozřejmě jako hořet a tak, ale... Já si přiznám, že nevím o tom, za jakých podmínek nějaká litiová baterie jako vybuchne. Jako když ji přetížím, když ji uvedu do skvěle, zahřeje a bude, ale jestli vždycky bouchne, to nevím. Mm-hmm. Jo. A to by oni chtěli vědět, že třeba 95% případů to bouchá, když jsou podmínky takové a takové. A to si myslím, jestli to s těma bateriema takové je, jo. Ano. Jako může bouknout, ale bude to vždycky. Ten Semtex je 100%. Asi ta baterie, nevím, jestli litiová baterie je schopná vůbec explodovat. Já vím, že hoří, velice prudce hoří. Hoří prý dokonce i pod vodou, což víme u těch elektromobilů. Ale jestli může přímo explodovat, to je otázka diskuze. Já to nevím tohle. Ano, ty jsi říkal, že tam tedy podmínkou podle tebe musí být nějaká výbušnina, například Semtex, o které jsi hovořil. Ale to, ten výrobce musí to zařízení nějakým způsobem dostat k tomu konkrétnímu uživateli. To znamená, ten uživatel si to objedná nejspíš od výrobce, který už je ale domluven s tím potenciálním pachatelem toho atentátu. Nemusí. Jako znám lidi, machry, fakt machry, který jsou schopni dost složitý zařízení opravit i bez schématu, jo. Mm-hmm. Prostě oni se do toho... Já jsem jednu takovou věc kdysi pro firmu dělal, ne, že bych to opravoval, ale sehnal jsem... Moc jsem tomu nevěřil, že je to možný, ale sehnal jsem člověka, který prostě mikroskop atomárních sil jsme měli rozbitý a prostě on byl schopen ty řídící desky a to bylo jako fakt složitý tištěný spoje. To bylo třeba 20 000 součástek tam zapojených. Jo. Tak on byl schopen najít chybu a opravit to, všechny ty věci, co to odpálilo sebou, vyměnit a mě to funguje. Jo. Takže nutně není potřeba mít jakoby to schéma. Mm-hmm. Jo, to si prostě jako zkušení, hodně zkušení lidi dokážou poradit bez toho. S tím programem, tam já nejsem programátor, takže já si nejsem jistý, jak moc jde dobře sundat, jakoby stáhnout si ten program z toho procesoru, který tam je, ale zase jsou zařízení, které to do toho procesoru umějí, nechci říct nalejt, ale prostě dostat. Jo, prostě takový od těch výrobců, jo, k těm procesorům, jo, takže myslím si, že když ten člověk má vhodný program a potom s tím umí, tak by byl pravděpodobně schopen zjistit teda, co tam je napsaného a pak se to poupravit. To jsou prostě různý programovací jazyky a v tom se to udělá. Jasně, a to je ta technická stránka věci. Mě teďka spíš zajímá, jak je možné, jak se vlastně ten mechanismus, jakým se toto zařízení, které je, řekněme, zavirováno tou trhavinou, dostává k tomu spotřebiteli, protože ten dotyčný, ta oběť, ten si nejspíš ten pager musí někde koupit. Předpokládám, že ho nedostane přímo do ruky od svých nepřátel, to by bylo moc jednoduché. Jak se to dostává k těm lidem? Tak třeba tam mají nějakého zrádce uvnitř. Mm-hmm. Ten to objedná prostě, jo, od nějaký firmy, jakože firmy, ano. Nebo třeba se
kořej prostě jenom třeba kvůli týhle zakázce a pak je zase zruší, nebo bude jenom na papíře. Tyhle věci chodí většinou z Asie, z Tajvanu a tak dále, ale v tomhle případě musí to zařízení projít nějakým letištěm, nějakou celní kontrolou a podle mého laického názoru výbušninu, jako je Semtex, umí odhalit každý pes nebo tam mají detektory výbušnin na každém letišti. Lze toto takto jednoduše obejít? Nebo to vůbec... Ten pes nemá rád třeba pec, že jo? Takže já nevím, jak je to teďka, jak jsou naučený psi teďka, ale říkám, ty psi si myslím, že by šli nějak možná jako třeba tím pepřem jakoby obejít, jo? Že by to třeba necítili skrz ten pepř, jo? Ale nevím, jak jsou na tom teďka ty psi, jestli už se přišlo na to, jak to obejít, nebo jestli to byla jenom fáma. Já jsem slyšel, že prostě když potřebuješ něco propašovat a jsou tam psy, tak když se tam dá jako k tomu danému, tý daný věci prostě peps, tak je to štípe do nosu, ano, ale ano. Zase možná by byly dobře vycvičený ty páníčko, kdyby si řekli, ale je to štípe, takže možná se na to podíváme my ještě víc, jo, nevím, jo, ale ta detekce jako zařízením, jo, nějaká elektrická prostě, ano. Nějakým rentgenem nebo tak, no tak každá věc, každý materiál má své elektrické parametry, samozřejmě mají to i izolanty, no a ty izolanty mají takzvanou permitivitu. Mm-hmm. A teď jakoby bych asi nevysvětloval fyzikálně, co to je, ale prostě berme to jako fakt, je nějaká permitivita a ta permitivita, na tu se dá taky jako hrát, jo. Takže já vlastně, když vím, jak sestrojím detektor na určení konkrétní jedné permitivity, jo, a budu vědět samozřejmě, že Semtex například nebo jiný, co se tak nějak může používat, výbušniny nebo zařízení, mají nějakou konkrétní permitivitu. Tak když já tohle to vím, tak bych měl být schopen tohle detekovat, protože třeba na ČVUT, na elektrofakultě, když jsem chodil na katedru elektromagnetického pole, tam byl kdysi projekt, který běžel a to bylo na hledání plastových min. Mm-hmm. A taky to bylo právě na základě permitivity. Takže zem má nějakou permitivitu, nějakou vodivost a tohle to mělo jinou. No a teďka vlastně, já jsem teda se neptal na to, jakým způsobem oni to řeší, ale já bych to viděl tak, že prostě tohle mělo jinou než je v okolí, takže pokud to v okolí bude mít stejnou permitivitu, tak já bych to asi tu minu nenašel, jo, tuhle tu plastovou. Ale pokud bude mít jinou a najednou tam bude prostě něco, co má v malinkém okolí, prostě v malém prostoru má najednou jinou a pak to zase už není, už je zase ta původní, tak tam pravděpodobně bude tam jiná, jo. Ano. Ale říkám, nevím, jak to bylo přesně, ale zaměřuje se na tu permitivitu. To znamená, pokud já vím něco o tom například Semtexu, tak bych mohl být schopen to detekovat, ale otázka je, jak fungují ochranné služby a tyhle ty složky na těch letištích, když tam má dojít dodávka, byli tam zrovna, nebo tam byli jejich kolegové, kteří tam jsou třeba 5 let už nasazení od protistrany a prostě tam normálně pracují, akorát jsou to špioní a zrovna tam měli mít tu službu, jo. Jasně. Takové věci už se dokázalo pronést, jo. Mm-hmm. Určitě všichni teroristé ti teď mohou poděkovat, protože jsi jim dal perfektní návod, jak dostat výbušninu z bodu A do bodu B. Oni toho vědějí tolik určitě, že to my bychom se divili, co oni všechno už mají různě vyzkoušený. Stačí, když budou mít ty správné nápady a spojí jenom ty správné věci, které jsou známé. A takové věci se dá udělat, může ti, kdybych to ještě měl nějaký návod na... ještě bych chtěl podotknout, že samozřejmě jako se tam dají nabastlit různý obudky řídící na to spuštění, tak samozřejmě se tam dá taky nabastlit nějaký napájecí zdroj, který může měnit napětí, jo, takže nějaký malinký měnič, ten tam může uživatel výbušniny taky nainstalovat, protože já osobně nevím, jaký napětí je potřeba na tu rozbušku, jo, ale to on bude vědět, takže další nějaký obudek, který udělá požadovaný parametry, co se týče napětí opravdu, to by taky neměl být problém, aby se tam vešlo. Čipy jsou malý, všechno udělá malinký. Takže vlastně nemusí to být ani tohle, co jsem řekl, jo, s tím, co jsme se bavili o tom v Kali do Pager, to
to, když někdo bude mít přístup k těm věcem a bude to umět ty věci, tak každý mu to může dát kamkoliv, jo. Já jsem se bál, že řekneš, že kdyby chtěl někdo nějaký návod, takže ti má zavolat, že mu bosky. Ne. To určitě ne. Ale prostě dokážu si představit, že to nemusí být jenom ty pagery. Může to být osobní počítač, může to být, že jo, tak UOC, to se jeden čas stávalo docela takový jako, že jo, starter zapne a to vybouchlo, že jo. No, tak ale ten počítač taky, že jo, tam může být podmínka taky prostě časováč, no, tak to tam dám. A ještě třeba podmínka, že bude zapínání, takže jak uživatel si k tomu sedne, zmáčne tlačítko, tak to vyletí, jo. Ano, nebo jenom to tlačítko, no. Luboši, tato technologie se možná v blízké době rozšíří. Máme se bát si pořídit třeba nový telefon, nebo nový počítač, nebo pager, nebo cokoliv, ne, aby se to nestalo, protože máme spoustu nepřátel. No jo, ale já bych to bral takhle, kolik nás jako je, který vlastně se, řekněme, jak bych to řekl, kdybych byl vysoce postavený politik, tak už zase mám, tak řekněme, že jo, ale zase mám ty složky kolem sebe, který prostě tohle to všechno určitě kontrolujou, takže oni mají jiný telefony, ty jsou určitě prověřený a tak dále, takže tam zase ty nějaký ochrany jsou. To by byla hrozná náhoda, jo. To by bylo nějaký, že někomu prostě, já nevím, rupne v bedně a prostě to někomu jen tak jako dá, ale to bych za chvilku nemohl vycházet na ulici, protože těch lidí, co zemře za volantem, bude mnohem víc než u nějakých pagerů tady prostě v Čechách, kdyby náhodou nějaký bastič si chtěl zablbnout, jo. Dobře, říká Luboš Malák, přezdívaný Mikrovlnka. Luboš, já ti děkuji, ještě se tě zeptám, jak se ti líbí tato přezdívka Mikrovlnka, to už jsem ti nedal já, ale naši posluchači. No, bylo to je horší. No, to je horší. Dobře, já ti děkuji za vyčerpávající informace, měj se moc krásně, přijeme ti hezký večer a někdy zase naslyšenou. Ahoj. Zdravím všechny, mějte se, naschle. Luboš Malák byl hostem, telefonickým hostem dnešního vysílání, tak já nevím, jak jste z toho moudří vy, milí posluchači, já teda se budu tvářit, že jsem to pochopil, ale úplně si tím nejsem jistý, co ty, Pavle, tomu říkáš. No já upouštím od ty neprůstřelné vesty a budu chtít ten jak se jmenuje ten oblek? Ano, pyrotechnický ochranný oblek. A od té doby asi budu se pohybovat, nelekněte se, není to kosmonaut, bude to Pavel Matějka. My jsme slyšeli od pana Mikrovlnky, že nám může explodovat klidně třeba i počítač, ale zase na druhou stranu už jsem byl uklidněn, že se to netýká úplně každého, jde o extrémní případy. Nicméně dokážu si představit, že by někdo mohl takovéto technologie zneužít a využít to například ve válce a proč ne klidně v těch probíhajících konfliktech. Když už to bylo v tom izraelském konfliktu, proč by se toto nemohlo stát například na Ukrajině, v tom rusko-ukrajinském konfliktu? No, je to bohužel tak, že tonoucí se stébla chytá, jo? A použijou pak i dopravy chemické zbraně a nejenom tady ty elektronické. No, naskakuje mi z toho husí kůže, o to víc bych si přál dopravdy, jak už jsem, myslím, říkal na začátku, vystoupit z té organizace takzvané Evropské unie z NATO, protože víte, já nevím, možná, že trošku teď odbíhám, ale já jsem nezaznamenal v Mexickém zálivu ani jednu flotilu Ruské federace. Za to v Černém moři a okolo Ruska a já nevím, že by měl Putin základny, vojenské základny v Mexiku, v Kanadě a klíčil takhle USA. Mě líto, že Gorbačov tenkrát s Honeckem a kdo to tam byl ještě, že je to ne Honeck, ten, no to je jedno, teď mě to vypadlo, že to nedali na papír a nebylo to schválenou rezolucí OSN, že to byla ústní domluva, že na to nebude expandovat na východ, že zůstane všechno, přitom, že my zůstaneme bývalý státy
RVHP nebo Varšavské smlouvy, jak chcete, zůstaneme vlastně takovým nárazníkovým pásem. A vlastně to se neděje a já se panu prezidentovi Putinovi, to je snad jediný, nebo ne, že bych si ho vážil, každý máme máslo na hlavě a především jde o zájmy jeho vlastního státu, ale tak by měl státník vystupovat. Ne být v prdelkou, promiňte mi to, ale Washingtonu, Bruselu a já nevím, dalších organizací, které rozhodují o nás bez nás. A já si tady doopravdy nerad se opakuju, připravím jak v protektorátu, já bych byl rád, aby jsme se stali zpátky hrdým národem, ale bez změny systému a poslední volby budou parlamentní příští rok. A věřím tomu, že to budou poslední svobodné rádoby volby, i když od ledna má být korespondenční hlasování. I já jsem proti tomu, protože Milane, víš, mě by vadilo, kdyby mi do mé domácnosti někdo zasahoval, co kde mám mít. A Česká republika, Morava, Slezsko je moje vlast, můj domov a já nechci, aby mi tady někdo ničil historii, tradici a vůbec naše kulturní zvyky, které tady máme. Já uvítám každého, kdo sem přijde, ale legální cestou, kdo nepřijde s nataženou rukou, rád pomůžu i potřebným, ale doopravdy potřebným, ne, který situace zneužívají, nebo si prostě podporují ještě nacismus nebo bandery na Ukrajině a podobných. A to není jenom, že by foukal vítr jenom z toho východu. Tady to jsou cílené a promyšlené organizace, takovéto barevné revoluce byly v Sýrii, konají se po celém světě a věřím tomu, že i tohle je taková celosvětová barevná organizovaná revoluce, ale já bych rád, kdyby jsme zůstali, jak jsem říkal, ne ovcemi, ale doopravdy kulturními, vzdělanými lidmi, ale nevím, jestli jsem se o tom zmínil, o tom našem školství a úpadku školství. Víte, pokud tady bude takovéto nejednotné studium a osnovy nebudou jednotné, celoplošné, tak se vracíme do pravěku, protože nezlobte se na mě, ale ten žák nebude moc přestěhovat se, nebude umět navázat na probírající látku v jiné škole a bojím se od nového roku toho samostudia, nebo kde je privilegováno zájmy především toho žáka. To znamená, že té škole doopravdy zůstane snad jenom školník, protože ty kantoři, já si neumím představit, že by měl přijít do třídy a nadhodit nějaké téma. A stačí jednomu, dvou, nebo jednomu, když nebude to téma sedět. A já nevím, co bude dělat. Vykázat to nemůže. On se chce vzdělávat úplně o něčem jiném. Jiná třída bude chtít něco jiného. Vůbec si tohle neumím představit. Ne, kantor by měl být vládce a ten nositel těch vědomostí. Ale když se podíváte na věk a jak je to daleko od revoluce, nás, poctivých kantorů, který ještě víme, známe, ubývá. A já se bojím toho, že tomuto systému právě tato situace vyhovuje. Zůstávají už vyškolení učitelé, kantoři, říkají si tak, mně je to líto, jestli znají to, co znám já, že to nereprekujou dál na své žáky, na své studenty, protože ten student je prázdná dutá nádoba a oni jsou ti, kteří naplňují. A mně je líto, že se tady to vlastně dává do rukou žáků, aby rozhodovali o sobě, o nás, bez nás, já tomu nerozumím. Víte, to je takový to sobectví, vyrůstat sám a nekoukat napravo, nalevo, bejt sám sebou, ale jak už bylo řečeno, sám nejsi nic a nebýt sám je těžké. Tak jsme ve stručnosti v uvozovkách probrali naše školství. Já bych se s dovolením, Pavle, ještě vrátil k té mezinárodní politice a volbám. Ty naše české volby, ty už jsou za námi, dopadly tak, jak dopadly, výborně, ale blíží se nám volby americké. Takže kdo vyhraje americké
volby? No, bojím se oboj. Přál bych to Trumpovi samozřejmě, ale bojím se, jak bude reagovat Východ. Takže Harrisová nebo Trump? No, Trump. Každopádně Trump. Tak a teď povídej tu omáčku. Proč? Protože ať hejte jste, nebo vláda naše je fandí Izraeli, já to vidím trošku ten konflikt z jiného světla a celkově. Z jakého světla ho vidíš ty? No, bohužel z hodně jasného. A je mi líto, že ty politologové nebo to nesmějí říkat, nebo nevědí, nebo politici naši se drží bez hlavě svých not, protože vemte si, na jakém území vzniknul Izrael a kdy to bylo. Bylo to 14. května roku 1948 a na území, ano, byla to území Anglie, ale Pakistánu. Pakistán byl kolonií Anglie. A kdyby nedošlo k tomu, že na té lodi, když se vlastně Židi, kteří utíkali před druhou světovou válkou, dostali vlastně do koncentračního tábora i od samotných Angličanů. A je smutný neznat tady tu historii, tady ty tradice. A genocida, ať je páchaná na jakémkoliv národu, mě to vadí. Ale nechci vidět a slyšet z našich médií, že je něco jenom černé. Ne, je to černobílé a někdy je to i barevné, ale chce, aby ty reportéři, kameramani ty barvy uměli i rozeznat a popsat je. Kamala Harrisová prý podle Donalda Trumpa znamená pro Spojené státy americké určitě nebezpečí, říká, že určitě zatáhne Ameriku do války s Ruskem. Je to tak? Bohužel, právě proto říkám, že radši bych tam viděl Trumpa, jo, i když s tím geopolitickým zaměřením, jako někdy s ním, ale to člověk nemůže asi souhlasit vůbec s nikým globálně, kor u tady těch potentátů a státníků, kterým jde dostat Ameriku, on říká America first na prvním místě, tak by měl postupovat, nebo takhle postupuje i Putin, takhle postupuje na Slovensku i pan prezident Fico. Pan prezident. No, Fico je... Fico je premiér. Jo, ale to nevadí. Jsme se do toho trošičku zamotali, ale víme. Ale prostě cítím s tom vlastenectví a ať o tom kdokoliv, jak říká pan Orbán, premiér zase Maďarské republiky, prostě to jsou státníci, samozřejmě každý má i boční a nějaké vedlejší účinky. Jo, nikdy to nebude takový blbec asi jako jsem já a vidět za vším jenom ten prospěch lidí a národa. Ale věřím tomu, že převážně se jim jedná o prosperitu Slovenska, Maďarska a to je to, co já vyčítám, že Ukrajina je na prvním místě naší vládě. A to nemůžu tolerovat a naše vláda, budu si za ten stát, je pronacistická, profašistická a je to vláda vlastizrádců. Já jsem zmínil premiéra Fico, spletl jsem se ho s prezidentem, protože já jsem to jméno Fico měl už na jazyku v souvislosti s mojí další otázkou. A sice pan Fico a pan Orbán jsou také trestáni za své názory, a to od Evropské unie. Kdo je další na řadě podle tebe? Kdo bude potrestán za podobné postoje? Já se bojím, že už téměř nikdo, protože já jsem se sliboval od Francie, že Marie Le Pen a její strana se dostane trošku vejš, i když je v parlamentu, ale je to pořád málo. Ten vliv, ale zase se obracíme na ostatní státy. Já bych byl rád, kdyby ten vohýnek, my jsme stát, já nevím, Žižku, Husitů, a já bych byl rád, aby ta pravda tady dopravy a svoboda zvítězila. No. Jaké jsou šance, že tady zvítězí ta svoboda a pravda, jak říkáš? A co všechno by se muselo stát, aby se tak stalo? No, bude to hodně těžký. Bude to hodně těžký, jak jsem říkal, budeme na tom hůř než za druhý světový války, zůstane tady jenom... Ani to polen bude nezorané, protože na polích máme, já nevím,
řepku. Všechno možné, jenom ne to, co bychom potřebovali. Sadaři a jabloňáři vytrhali jabloně, že jo, to byly desetitisíce sazenic, které nám dneska chybějí, dovážíme jablka z Polska, ty se musí chechtat, jak jsme blbí. No, já myslím, že těch odvětví se musí chechtat daleko víc, protože tohle bylo cílené ničení našeho hospodářství. Já jsem proti dotacím, jo, ale to ty peníze nesmějí, jak jsem já říkal v některým z pořadu, tím penězovodem utíkat 100 miliardy. Odhaduje se do daňových rájů, že to je 400 až 600 miliard. A to je něco prostě, co by tady mělo zůstat. Taky jsem proti tak nesmyslným odměnám jako pan Beneš v ČEZu. Tak Pavle, blíží se nám závěr našeho vysílání, tak ještě jedna úplně poslední asi otázka. Co všechno, nebo co bychom mohli my, běžní občané, posluchači, prostě lidé, udělat pro to, aby se něco změnilo k lepšímu? No, dvakrát jsem se nechal vyhodit kvůli svýmu názoru z práce. Mě mrzí, že někdo říká, a většinou mají pravdu, a říkají to mi i policisté. Pane Matějka, ani nevíte, kolik policistů za váma, za vašimi názory stojí. Já říkám, víte, ale mě líto toho, že to nejste schopný přiznat a postavit se za nás. My jsme se za vás na ministerstvu vnitra, když vás chtěli povinně očkovat, udělali demonstraci. Jsem zvědavý, kdy to zvrátíte nám. Ale pane Matějka, my máme rodiny, my máme hypotéky. Já říkám, chlapi, rozlídněte se. Tady ty lidi mají všichni rodiny, hypotéky a jsou zadlužený. To je jediné, co se tady tomu státu podařilo, všechny z nich udělat otroky. Tím hypotékama, dlužníma částkama. A bude to doopravdy chtít trošku doopravdy morálu, svý osobní statečnosti i v tom pracovním dni vzít si volno nebo i o to áčko seknout a doopravdy ukázat, ale ne pár jednotlivců, ale znova zaplnit tu Letnou a tak jako při tady těch volbách nastavit zrcadlo, že nás není pár tisíc, jak to bylo komentováno, 100 000 na Václaváku, ale že nás jsou miliony, který nesouhlasí s tím, jak je spravovaná tato země. Říká Pavel Matějka, který byl hostem dnešního studia Azbest na Svobodném rádiu. Pavle, já ti pro tuto chvíli už bohužel musím poděkovat za návštěvu, za velmi zajímavé vyprávění a já jenom budu doufat, že se tady na Svobodném rádiu a konkrétně ve studiu Azbest co nejdříve opět sejdeme a uslyšíme. Měj se krásně, moc díky a na viděnou a naslyšenou. Milane, já ti děkuju za krásný pořád, myslím, že děkuju i všem posluchačům Svobodného rádia a nepřeju si nic jiného než návrat ke svobodě a lepším zítřkům. Mějte se hezky, hezký večer. Z dnešního studia Azbest definitivně vše. Od mikrofonu se s vámi loučí Milan Zadělák a přeji vám krásný zbytek dne.